Tommy, listen to me. He is the contractor. He's the contractor, okay? I can't lose this job. I understand. Let's talk about this in the morning, okay? We'll talk about it in the morning. All right, good night. Hey. Scoot. Fun day at work, huh? What are you still doing up? It's late. Oh, crud, what time is it? It's way past your bedtime. But it's still today. Honey, please not right now. I do not have the energy for this. Here. What's this? Your birthday? You kept complaining about your broken watch. So I figured, you know. You like it? Honey, this is... It's what? Nice, but I think it's stuck. It's not... What? No, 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 no. Oh, ha ha. Where did you get the money for this? Drugs. I sell hardcore drugs. Oh, good. You started helping out with the mortgage, then. Yeah, you wish. Tak to bude asi konec cutscény. Tak ještě ne. Každopádně, počkat. Servus lidi, já jsem Adam a vítám vás u dalšího videa, vlastně úplně prvního videa ze hry Last of Us. Máme tady menší problém. Netočím, kde to bude. Přísahal bych, že jsem zapnul titulky. Určitě mě tady nejsou. Jak vidíte, ta hra je v češtině, takže... Tady mělo být i titulky snad. Ovládání to asi nebude, co? Co já tak prdel? Hra? Jo, titulky. Zapnout, fajn. Hello? Sarah, honey, I need to get your dad. Prdela, kde jsou ty titulky? Daddy on the phone. Uncle Tommy, what time is it? I need to talk to your dad now, there's something. Uncle Tommy? Hello? Tak jo, nevím, kde jsou ty titulky. Každopádně, tohle je ta hra, kterou jsem sliboval minulý týden. A já přesně jak jsem říkal, ty vole, to je hustý, já jsem o něj zrcadle. A konečně jsou tady titulky. Nevím, o co jde. Nevím, jaká je zápletka, nevím, kdo je záporák, nevím, jaký je prostředí, nevím o té hře vůbec nic, neviděl jsem žádný gameplay, neviděl jsem ani trailer. Takže... Jsem naprosto, budu naprosto překvapený, co tady mám dělat, už tak nějak asi vím ovládání. Teďka, co znamená, že taky, že se budu všechno učit za pochodu. Wow, ale to je hezký, tak ty taky. Milý táto, něco ti řeknu, pořád tu nejsi, nesnášíš hudbu, kterou mám ráda, pohrdáš filmy, které se mi líbí a přitom pořád dokážeš být každý rok nejlepší táta. Jak to děláš? Krásné narozeniny, tatínku, miluji tě, Sára. Takže a hádám, že jsem teďka Sára.
A to je hezký. By the way, takhle vám to číst nebudu, jo, já nevím, proč jsem to vůbec udělal, ale příště, až najdu nějaký takovýhle papír, tak vám to tak to tady prostě nechám, ať si to přečtete, když tak si to pauzněte. Táda. Ty vole, kde jsem úplně ožralý. Hele, tam se svítí, tam bude, ale ještě tady trošku proskoumáme. Aby se neřekl. By the way, nevím, jak dlouhý tady budou nějaký kapitoly nebo něco, jestli to bude nějakým způsobem rozdělený, takže tady mám stovku, no, stopky na půl hodiny. Jo, to si prostě přečtěte. Oh fuck. Takže tady asi budou zombíci. Já vůbec nevím, já tuším, že to je zombie hra. Ale nevím vůbec, to je fakt bez prdele. A možná se mi to plete, ale už jsem slyšel něco o nějaký hře od taťkovi s dcerkou. Takže možná vím, jak tahle hra dopadne, ale nejsem si tím jistý, protože upřímně tady ty zombie příběhovky se mi tak nějak plácají dohromady. Oh fuck. Jaha, já myslím, že tady je trošku pohazený, ale ono to vypadá jako, že tady je docela normálně, takhle bordel. Tak proč to je? OK. Šmaré, tohle ta hra se mi přestává líbit, začíná to být fakt strašně, jestli to je nějaká hororovka a já o tom nevím. Protože, jako teďka se bojím, protože jsem to prdela, malá blondýnka ostříhaná na krátko, to je ještě větší hrůza. Sorry, všechny blondýnky ostříhané na krátko. A něco tady vybuchuje. A tady jezdí policajt, ty vole. Piči, a tak, a dámy a pánové, tady vidíte, že se posraný už je z tohohle, takže můžete být ještě rádi, že nehrajeme hororovku. Doufám, že nehrajeme hororovku, protože já fakt nevím, co tohle to je. Hele, telefon. Bliká. Tak jo. Oh shit. Tyhle tady bude nějaký zasraný jumpscare, ty vole, já se posedu. Já jsem posraný už teď. Oh, ty vole. There you are. Sarah, are you okay? Yeah. Did anyone come in here? No, who would come in here? Don't go near the doors, just stand back there. Okay. Kind of freaking me out. No, že jo. It's the Coopers. Telka je mi zatím docela sympatická. Jimmy? Dad? Honey, come here, come here. Jimmy. Jimmy, Jimmy the churaku. Ty vole. OK, jsou to zombíci už určitě. Naprosto 100% jsou to zasralí zombíci. Já bych prostě svíce řekl, to piče venku jsou zombíci, ty vole, zdrháme. Oh shit, máme zoom. Tak aspoň máme pěkný auto. Takže už máme za dveřmi být ještě kádogo. Čus lidi. Oh shit, my se takhle celý otáčíme, kámo, to je drsný. Jak to, že nejsem připásaný? Co ty seš za dojem asi tak 10, asi tak 13 letou nejvíc holku, vole, že nejsi připásaná? To jsi jako slušná, jo? Jí modro očko. Modro očko. Počkej, takže tady to je Tommy. Tady to je tatínek prostě, já jsem Sara. Chcípnul Jimmy. Proč to umřel Kenny? Kenny má umřít.
To byl první díl South Parku, co jsem viděl, takový ten zánět bojevek, co byl, dejme tomu zabijte. Jo, možná bych mohl držet hubu, co ale držím tak atmosféru. Protože tady všichni hořej baráky, vole, nabouraný auta. Dramaticky se tady lidi povídají. To se nám stále pěkně osvítilo. Jako já mám trošku dýmu, seděl jsem teďka v mokrém oblečení, protože chcelo, vole, venku na nádraží, na dešti, protože jsem měl vole sintru. Ale já jsem nesmrtel, nejdražší dýmu, jo. Sorry, bro. Someone else will come along. You should have helped. Ne, neměli. Jestli tady to bude taková ta rozhodovací hra, tak se taky posvědí. Oh shit. Už je dobro Jimmyho. Jak to bylo z toho dlouho? Ty vole, tahle ta razina celá hustá. Ty vole! Počkej, ty jsou normální. Do piči s váma lidi. Prostě takhle to dopadne, když budete netrpěliví a budete vylejzat ze zácpě z auta. Uhněte, osasové. Vole. Oh. Piči. Jsem se lékl, protože jsem strašně napjatý, já nevím, o co tady jde. A mám jenom tušení, jak to dopadne. Tati, hej. Piči. Ty vole. Zadej se, debile. Shit. Pojď. Pojď, čvadečky. Já jsem spíš na akce, jo, než na hororovky, takže neslepuju, že mě tady to bude bavit. A možná to bude dopadne jako u Legorský svět, že se nakonec budu těšit, až tu sérii skončím, ale zatím je to fakt dostý. Do prd, ty vole. Jo, Tommy. Do prd, hele, Tommy. Baby, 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 baby. Jseš tak chlap, ne, jak to dáš? Jo, vlastně ne. Keep us safe. Come on, hold on tight. What? Kam běžíme? Oh, ní. Počkej, já se jmenuji Joel, nebo jakže? Král to. Ty vole. O což jel z Prahy. Kam mám keep running? Piči, já nevím kam mám jít, asi tam co. Prdele, takhle to přesně dopadá, že jdou poprvý. Všechny, co jste tady zatím viděli, jsem dal po několikátý, dáme paní, jo? Třeba Jurský svět jsem dodal po třetí. Battlefield 4 po čtvrtý. Battlefield 1 po druhý a Battlefield 5 taky po druhý. War Thunder ten hraju už 2 roky. Za chvilku to bude přesně. Vlastně, teďka rok a půl to je asi. Armadillo. Ale tam rudá věta. Hořící očičko. To bylo pěkně nažavený fake taxi totiž. Oh fuck, tady jsou taky. What, tam? A mě tady zařili úplně všude, vole, ať to za náma jde co nejvíc lidí, abychom natáhli co nejvíc zombíků. Pi! Zděc, ale já jsem ho tady viděl. Parchante. Už tady vidíte. Tačka Pavry, vole, prostě. Cerku si podržím v jedné ruce a druhou držím zombíka. Oh shit, parkouristi. To ne, parkouristi ne. Kohokoliv jinýho. O cože umře? Už jenom protože to je ten hodnej strejda.
Prostě hodný slidové musí umřít. Už tam skoro jsme, prosím, že to jsme vyšli. Ale, no, všichni mu utíkáme. Žádný jumpscare, jasný. Opovaž se. It's okay, baby. We're safe. We're safe. Hey, we need help. Stop! It's my daughter. I think her leg is broken. Stop right there! Okay. We're not sick. Got a couple of civilians in the outer perimeter. Please advise. Eddie, what about Uncle Tommy? We're gonna get you to safety and go back for him, okay? Sir, there's a little girl. But... Yes, sir. Somebody, we've just been through hell. Okay, we just need... Shit. Já tak jsem věděl, jak to dopadne. Please don't. Oh no. Sarah. Move your hands, babe. I know, baby, I know. Listen to me, I know this hurts. You're gonna be okay, baby. Stay with me. I'm gonna pick you up. I know, baby. I know it hurts. Come on, baby. Please. I know, baby. I know. Sarah. Baby. Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on. Pič, na to jsem nebyl připravený. Kurva, já jsem cítil, ne. Já se nesmím rozbrečet na, v gameplay, do píči. To prdele. Já myslím, že tady to bude až ke konci, ale aspoň jsem se trefil s tím, že jsem tak nějak tušil, co to bude za hru. Ty vole. Bude to remaster verze, jo, takže tady tu stanu jste si užili ve lepší kvalitě, než jste si ji mohli užít jinde, každopádně. Vám tady nechám začáleční titulky a asi skončíme tady to video už. Tohle to jako úvod podle mě docela dost stačí, mě rozhodně, ty vole. Ať už jsem zase u War Thunderu. To prdele, to nebudu dávat, takže tady ten gameplay. Doufám, že to bude hodně krátký. Ty vole. Bez prdele mi začínají líst slzičky do očíček, ty pičo. Ještě si z toho dělám prdel. Ale je to hustý. Je to hodně hustý. A upřímně se tak napůl těším na tuhletu sérii. Protože já fakt nevím... Tady ta scéna, co jste viděli, vlastně od té doby, co ten týpek řekl, že potřebuje, že jeho dcera je zraněna, tak tam konec. A dál už jsem nic nevěděl, teďka už nic nevím, nevím, že tady má být nějaký leto a nevím, že se máme nějak probudit. Každopádně tady už to ukončím, ať toho neprozrazuju moc zase. A doufám, že jste si tohleto krátký video užili, pokud jo, dejte tam like, pokud jste si ho užili ještě víc, dejte tam i odběr, pokud jste se zase tomu neužili, tak tam dejte dislike a... Po případě i napište do komentářů, proč jste si ho neužili, já jsem ochotný to změnit. A uvidíme se zase příště. Zdarec.